V dnešním díle Ufounů bude Pavel sekat dobrotu. Tedy ne, že by se dal zrovna na řeznické řemeslo. Pouze s manželkou Janou vyrazí na rodinný výlet do ukrajinských termálních lázní Kosino. Teď si nachystáme výrníky a vyrazíme s letovým plánem do Maďarska na mezinárodní letiště Győr a odtud potom poletíme na místo určení, to znamená do Barabáše, což je vlastně poslední dědina v Maďarsku na ukrajinsko-maďarských hranicích, a odtud pojedeme do Kosina autem. Můžeme, máme to pojištěný. Tak co, jdem tankovat, ať můžeme vyfrčet. Cesta do termálů je skvělý plán na prodloužený víkend. Většina lidí zná termální lázně na Slovensku nebo v Maďarsku. Ale v ukrajinském Kosinu, které leží jen pár set metrů za maďarskou hranicí, dostanete mnohem více muziky za méně peněz. A navíc lázně Ivančo Birtók v Kosinu patří Alexeji Ivančovi, jak jinak než našemu dlouholetému kamarádovi a pilotovi výrníku. První zastávka na cestě dlouhé pouhých 600 kilometrů vede na maďarské mezinárodní letiště Győr, kde můžeme dotankovat doplna, což by mělo teoreticky vystačit na zbývající část cesty, a podat takzvaný letový plán na louku ležící u hraničního přechodu Barabáš. Majitel louky přistání dvou výrníků předem odsouhlasil a navržený postup je i v souladu s maďarskými předpisy pro letecký provoz. Dáme další letový plánek, dotankovali jsme, poletíme dál přímo na místo do Barabáše. Pavel s Janou však nemusí nikam spěchat. Čas jim zbude i na kávu a na procvičení letecké navigace. Co se totiž na zemi naučíš, to se může později ve vzduchu sakramentsky hodit. Let přes Maďarsko není zrovna velký zážitek. Něco k vidění je jen na začátku, než opustíme tok Dunaje a pak na samém konci trasy u meandrující řeky Tisy. Jinak totálně fádní placka. Bylo to teda hodně těsně, protože vzdálenost toho letiště byla dlouhá, výzvy byly těžcí. Ale jsme tady, podíváme se, kolik nás bylo benzínu. No, 5 litrů. Připravíme si to na jízdu po komunikacích, takže tam dáme značku, zafixujeme rotor a budeme připraveni vyrazit na celnici. Jana už je taky na zemi. Jak to ale vypadá, spolu s Janou přijeli na přistávací louku i nezvaní hosté. Maďarská policie. Už jste si někdy pokoušeli něco vysvětlovat maďarskému policajtovi, který mluví jenom maďarsky, ačkoliv je podle všeho pohraničníkem? Když už po 6. zkontrolovali cestovní pasy, asi po 10. byli místním majitelem louky ubezpečeni, že šlo o předem dohodnuté přistání, přikázal jim náčelník vše vyfotografovat, zakreslit, zapsat a pro jistotu zkontrolovat všechny papíry znovu. Musí přece těm divným lidem v ještě podivnějších strojích ukázat, kdo má v kraji moc. Člověče, všechno máme v pořádku, přistáli jsme, vrátili nám dokumenty, můžeme jet po cestě, ale teď si vymysleli, že tahle ta celnice není jenom pro pěší nebo pro normální osobní vozidla. Toto nepovažuji za normální vozidlo, ale za nenormální, takže nás poslali na druhý přechod. A to se podíváme, kde to bude. Tak nás teď nechtějí pustit. Gelényes, Csaroda. A tato je Ukrajina. Ta nemůže čerz hranicu krosit? Ne, lež trailerom. Jdeme zhánět vozík, protože potřebujeme jenom mezi jednou a druhou celnicí to převést na vozíku
pak to můžeme sundat a můžeme zase pokračovat legálně. Takže v Maďarsku s tím můžeme legálně jezdit. Akorát, že pán tady neumí, že? Ale my máme překladač a zeptáme se ho, jestli má tady někdo vozík na auto. No, to by tak hrálo, aby náčelníkova ješitnost doznala od nějakých cizáků úhony. Po Maďarsku si jezděte a lítejte jak libo, když už to musí být. Ale těch 50 metrů mezi maďarskou a ukrajinskou celnicí prostě nepřejedete. A basta fidli. Naložte ty krámy na vozík a zkuste štěstí jinde, třeba na 40 kilometrů vzdáleném přechodu Berekšurány. A jak to všechno dopadlo? To se dozvíte za týden ve 22. epizodě seriálu Ufouni. Díky za vaše lajky a sdílení.